Vážení, děkujeme! Díky vaší emocionální online podpoře se budete s formátem A15 setkávat i další akademický rok. Budeme servírovat intelektuální pochutiny se sociální a humanitní vědeckou tématikou. Rovněž jsme při analýze našich videí zjistili, že existuje tzv. koeficient sledovanosti kočky, který říká, že čím více koček je ve vašem videu, tím máte větší pravděpodobnost, že se na vás budou lidé dívat. Na našem YouTube kanále jste se tak za poslední rok mohli dozvědět, že za mléko s příběhem si zkrátka připlatíte, že v Nizozemsku vydělává víc prostituce a měkké drogy než prodej sírů, co si Poláci myslí o Evropské unii, co měl Akira Kuruseva s princeznou Lejou, že číst Michala Vývega vážně není cool a že soustředění piloti mají poslintané paluby. 3 miliony 120 000 vteřin, což je 53 500 minut, což je 37 dní. Tak dlouho na nás koukají, zírají naši diváci. Na 15 koukají nejvíce mladé ženy a naopak postarší mužové. Nejčastějším zařízením jsou počítače, smartfony a tablety. Ale najdou se jí určití výtečníci, kteří nás sledují třeba přes své Playstationy. Suverénně nejdéle na nás koukají australané. Neuvěřitelných 100% ze všech zhlédnutí. Na záda jim ale dýchají francouzi a portugalci. No a pak finové a diváci z neznámé oblasti nevydrží ani 40 vteřin. Ve sledovanosti nás také překvapilo Slovensko, kde nás opravdu milují lidé od 65 let nahoru. Aby chvály nebylo málo, tak jsme získali tenhle ten hranol, který nám jako cenu za nový počin udělila Akademie věd v rámci soutěžní přehlídky z CIAP. V offline světě jste nás mohli vidět i na Olomouckém AFO, kde jsme debatovali o budoucnosti, ale i minulosti popularizačních videí. Ještě jednou, popularizační, ty vole, popularizační, popularizační video, popularizační video, už to snad půjde. Kde jsme debatovali o budoucnosti, ale i minulosti popularizačních videí. Mohli jste nás vidět i na Olomouckém Majalesu, kde jste se mohli vyfotit ve fotokoutku a zjistit, jaké má Marek Eben dluhy, či jestli je máte s ním. Když nám pomůžete s hledáním akademiků, dovíte se něco například o životě v KLDR, o lásce Rusů k Putinovi, o Francii po Charlie Hebdo nebo o japonském workoholismu. Nebo prostě o čemkoliv, co vás, nás nebo naše akademiky napadne. Když to neuděláte, tak se to dovíte nejspíš taky. Ale s vámi máme v zádech ten nejsunější hlas univerzity. A pokud chcete vědět, co chystáme dál, a nestihli jste fotokoutek a dluh Marka Ebena, tak se můžeme vidět 17. a 18. června na Olomoucké pevnosti poznání na veletrhu vědy.